Why do you look so glum? Are you breaking? Tady mají takhle dveře, tam, tady je taky skluzavka a tady mají vlajku. Mě baví takhle tyhle prolety. A mě baví něco vyrábět. Dneska jsme vyráběli kový pytlíčky a pak jsme jednou vyráběli masky. Teď ukážu tu masku. Vyrábíme masky, kdy učíme se vařit, řezáme už, naučili jsme už se řezat dříví.